my jsme se s panem Lubomírem Zaurálkem před malou chvíli sešli s americkou ministryní zahraničí paní Hillary Clintonovou jako zástupci České sociální demokracie, nejsilnější opoziční strany. Musím říct, že jsme během této schůzky probrali překvapivě velké množství témat. To, co pro nás bylo velmi důležité a zajímavé zjištění, byl fakt, že Spojeným státům záleží na tom, aby tady do budoucna byla silná Evropa, aby pokračoval trend evropské integrace a že Spojené státy stojí o debatu se silnou Evropou o tom, jakým způsobem do budoucna řešit ty hlavní světové problémy, které tady existují. Já jsem rád, že jsem měl možnost paní Clintonové pogratulovat ke znovu zvolení prezidenta Baracka Obamy. Měli jsme také možnost zmínit spolupráci mezi progresivními stranami v Evropě a americkou demokratickou stranou a také jsme se dohodli na tom, že budeme hledat možnosti posílení debaty mezi Českou stranou sociálně demokratickou a americkými demokraty, včetně jejich vzdělávacích institucí a think tanků. Zmínili jsme se také o otázce spojenectví v Afghánistánu. Sociální demokracie počítá s tím, že dojde k postupnému stažení našich jednotek a to v souladu s harmonogramem, na kterém se spojenci dohodli. Jedním z témat, které také bylo zmíněno v průběhu tohoto jednání, byla otázka rozšíření jaderné elektrárny Temelín. Já jsem měl možnost zdůraznit, že pro českou stranu je velmi důležité, aby byla garantována pevná finální cena, aby byl garantován jasný termín dokončení, aby byla garantována bezpečnost a že celý proces probíhá zcela transparentně na základě zákona o veřejných zakázkách zcela v souladu se soutěžními pravidly, které platí v rámci Evropské unie a České republiky. Tolik velmi stručně k některým tématům, která jsme zmínili a pokud jsem na něco zapomněl, bych ještě požádal o doplnění Lubomíra Zaurálka. No rád, taky vám přeji dobré poledne. A jenom bych teda doplnil, že jsme také mluvili o tématu pracovního trhu, o změnách pracovního trhu světového, o tom, že ty modely, které vedly a pomáhaly vytvářet pracovní místa, už teď, které fungovaly v 20. století, už ve 21. století nefungují. A domluvili jsme se na tom, že by bylo dobré, aby demokratické strany právě v think tancích a v kooperaci hledali způsob, jak vytvořit ty nové metody posílení práce, vytváření pracovních míst při nových podmínkách, které jsou výrazně změněné oproti tomu, co jsme znali z minulosti. A možná ještě jedno téma bych zmínil, kterému jsme se taky nakonec dostali, a to je téma situace v Sýrii, protože tam ta situace je samozřejmě velmi komplikovaná a já jsem byl rád, že jsem mohl slyšet stanovisko Spojených států právě k tomu, jak do budoucna se chovat v tomto nejjednoduchém teritoriu, protože tam ta rizika jsou značná. Takže dotkli se i některých takovýchto zahraničně politických témat a opravdu jsme teda překvapivě vzali těch témat poměrně velké množství, ale pokud se budete ptát, tak budeme ještě odpovídat.